Vítorka začala útočně, ale narážela na dobře organizovanou obranu hostí v čele s výborným brankářem Charinem. Ten zlikvidoval i tuto příležitost Jančuli. Zlom v utkání mohl nastat ve 30. minutě. Barnes zbytečně fauloval pronikajícího Poborského a následoval pokutový kop. Ten však Petr Vrabec z trestu hodně zahodil a ani dorážka Poborského v síti Charina neskončila. Angličané kontrovali o 2 minuty později střelou Clarka, která zahučela vedle levé tyče šilhavého branky. Skóre se mohl změnit za další 2 minuty. Časko se probil obranou modrých, ale v nastálém zmatku zahrál Jančula rukou a tak se jen kopalo od anglické branky. Ve druhém poločase Viktoria zcela navázala na ustrašené výkony Sparty v Göteborgu a Slávie doma v Edenu a dohrála v hlubokém útlomu. Pro letošní rok pro nás poháry skončily.